Hraní na PlayStationu není nutně záležitostí jednotlivců, kteří se zavřou do svého pokoje a jdou pařit. Hraní na PlayStationu je taky o společné zábavě. Můžeme navzájem se spolubydlícím trumfovat své časy v závodních hrách. Můžeme s přítelkyní prožívat napínavé příběhy titulů pro jednoho hráče. Stejně jako když třeba sledujeme nějaký film. Nebo se s nejlepším kamarádem vrhneme společně do nelítostných soubojů v multiplayerových kláních. A klidně i na rozdělené obrazovce. Některé hry ale dokážou přilákat k PlayStationu klidně i celou rodinu. A ty nejlepší rodinné hry si ukážeme v dnešním dílu PlayStation Play. Jdeme na to! Prvním lákadlem by mohla být kolekce her o známých postavách Asterixovi a Obelixovi. V tomto balíčku se vydají známí Galové do akce hned třikrát. Likvidujte otravné Římany a řešte záhadné události. Mezi postavami můžete navíc přepínat dle libosti. Takže je jen na vás, za kterého z dvojce budete hrát častěji. Těšte se na zábavu, která vám vydrží klidně i desítky hodin. Kdyby bylo snad té roztomilosti málo, můžete si pronajmout na pár hodin dráčka Spyra v úžasné trilogii. Vele úspěšná videohra z konce 90. let se dočkala předělávky a my si ji tak vychutnáme v úžasném 4K rozlišení. V prvním ze tří dílů této trilogie se vydáme společně se Sparksem zachránit ostatní draky kamarády, které zaklel zlý Nastinork. V tom dalším se musí postavit Riptovi a jeho kumpánům. V tom posledním ukradne zaječice Bianca a její armáda nosorožců všechny dračí vejce. A na nás je, abychom zloděje dopadli a vejce našli. Troufnete si projít všechny tři díly? Právě platforma Playlink má tu moc, aby přilákala k obrazovkám děti, mladistvé, ale i dospělé. Potřebujete více než jeden ovladač? Ne, tohle se ovládá mobilním telefonem. Připravte se na pěkné opičárny v titulu Chim Party. Otestujte své znalosti popkultury a zábavy v Knowledge is Power a nebo ovlivněte společně až s dalšími 6 lidmi příběh filmu Hidden Agenda. Čím začnete, je na vás. Důležitý je, abyste si prošli všechny playlinkové hry. A teď převlékat. Půjdeme totiž na taneční parket. A ne, nebude to žádné paso doble, ale pořádný party tanec. Svolejte k televizi všechny bez rozdílu věku a užijte si 40 nových písniček a prostředí, díky kterým vydržíte u Just Dance tančit celý další rok. K dispozici je navíc i dětský režim, takže si zařádíte i se svými ratolestmi u pecek hitparádových žebříčků. Pár kalorií jsme spálili u předchozí hry. Teď si odpočineme a poslechneme příběh o jednom rozvráceném manželství. O It Takes Two se mluví jako o nejlepší gaučové kooperaci, kterou si můžete v tuhle chvíli zahrát. V této plošinovce ovládáte postavičku May a Codyho, které přeměnila jejich dcera Rose do panenek. Jejich úkol je dostat se zpět do svých těl, ale aby toho dosáhli, vydají se na tu nejdivočejší, nejneočekávanější a nejfantastičtější cestu, jakou si lze představit. Tohle dobrodružo bude bavit nejen hrající, ale i lidi, kteří vás u toho budou sledovat. Teda tu obrazovku samozřejmě. Podobně roztomilé vyhlíží i druhý díl Unravel. A i v téhle hopsačce se vydáte na cestu ve dvou. Skvělá atmoška, zábavné rébusy, super hudba i působivá grafika dělají z téhle parádnosti titul, který by bylo škoda minout. Délka navíc není nikterak závratná, takže se nemusíte bát vyzvat ke spoluhraní i někoho, s kým se třeba nevídáte zas tak často. Hrdinu Crashe asi není třeba představovat. Tohle je ale Crash Team Racing. Tedy žádné hopsání, ale čisté závodění. A navíc ne zrovna jednoduché, ale i pekelně návykové zároveň. Pokud máte 4 ovladače, můžete si zazávodit ve více lidech, anebo si to s někým rozdat klidně i online. Zvolte si hrdinu a naskočte do jedné ze záludných tratí. Sbírejte speciální předměty a znepříjemněte závodění svým protivníkům. Pozor, nezapomeňte driftovat do zatáček, ať jste co
nejrychlejší. Tohle opravdu není žádná sranda, ale zároveň skvělá zábava. Ani Rayman není v herním světě žádným nováčkem. Na Metacritic má tenhle titul navíc výborných 90%, takže už pomalu hru vkládejte do košíku. Běžte, skákejte a bojujte, abyste se dostali přes každý záhadný svět a odhalili tajemství všech kreseb. Do dobrodružství můžete naskočit klidně i v kooperaci, ale ani v jednom člověku z diváky to není rozhodně nuda. Kór, když se ve hře setkáte s bossy ve 3D. Teď ještě najít tu správnou taktiku na jejich porážku a je vymalováno. Pokud chcete popustit uzdu fantazii a jste typy, kteří se nechtějí příliš zabývat předem daným příběhem, tak je pro vás Minecraft ideální hrou. Prozkoumávejte svět, stavte obydlí, obstarávejte si jídlo a braňte se příšerám. A nebo na ně kašlete a tvořte. Tvořte něco velkého a skvělého. Cokoliv, co vás jen napadne. A tvořte všichni. Ještě než se Ratchet & Clank vydali na cestu napříč dimenzemi, vydali se na dobrodružství v roce 2016. Tedy v tom roce tahle ta hra vyšla, abyste mě jako správně pochopili. Tahle verze vycházející ze základů původní hry Ratchet & Clank přináší několik nových planet. Novou hru za Clanka, nové letové sekvence a mnoho dalšího. Hrajete především za Lombaxe Ratcheta, který má k dispozici hromadu zajímavých zbraní a cestuje společně s Clankem mezi planetami, na kterých plní různé úkoly, aby se společně dostali až k závěrečné bitvě. S Clankem budete plnit zajímavé minihry. Hraní si tak třeba můžete rozdělit. Jeden z vás bude Clank, no a ten druhej? No tak to bude Ratchet. To dá přece rozum, ne? V dalším titulu půjdeme k plotně, ale nebojte se, nebudeme vařit nic velkýho. No, i když... Každopádně, Overcooked je hra, která stojí za několika rozvody. Ne, teď vážně. Overcooked 2 je chaotická kooperativní hra o vaření pro až 4 hráče. V řadě netradičních kuchyní musíte servírovat hladovým zákazníkům různé pochutiny, a to včetně sushi, těstovin, koláčů, hamburgerů a burritos. Aby to nebylo tak jednoduchý, musíte se vypořádávat i s různými překážkami, jakými jsou třeba požár, propadající se podlaha, panovační číšníci a tak podobně. No prostě pokud se chcete fakt dobře pohádat, teda pobavit, tak tohle je ideální titul. No a poslední titul, to je Little Big Planet 3. Vydejte se se Segboyem a jeho úžasným týmem nových přátel na divoké dobrodružství napříč tajemným, neprobádaným světem plným nekonečných překvapení. Řešte hádanky a prozkoumejte kreativou nabitou planetu Bankum. Můžete si zahrát ale i úrovně vytvořené hráči po celém světě, a nebo si klidně vytvořit i svou vlastní. Do hry můžete navíc naskočit i v kooperaci, takže se nebojte. Zase se setká celá rodina pěkně pohromadě a zažijete společně spoustu zábavy. Tohle rozhodně nejsou všechny hry pro celou rodinu, ale je jich samozřejmě mnohem víc. Mrkněte se třeba na naší speciální stránku, na které najdete další tipy. Odkaz čeká v popisku videa na váš proklik. Do komentářů mi napište, se kterým členem rodiny paříte nejčastějiš a hlavně jakou hru. Uvidíme se zase příště. Mějte se fajn. Čau.